Dobrý den milí diváci. Náš dnešní magazín věnujeme cestovnímu ruchu, v regionu výrazně narostl. Pak se podíváme, co na jeho podporu dělají na Jesenicku. Množství návštěvníků Olomouckého kraje se meziročně zvýšilo, konkrétně co se týká počtu ubytovaných, vyplývá to z údajů Českého statistického úřadu. Zjistili jsme v podstatě 9% nárůst oproti Olomouckému roku a já si myslím osobně, že to pro Olomoucký kraj je jenom výhoda, protože já si myslím, že máme co nabídnout už je to v oblasti lázenství, vlastně kongresové turistiky, po případě dalších zážitostí, které může Olomoucký kraj nabídnout. 9% nárůst je největší od roku 2012. Základním statistickým ukazatelem byl přitom počet hostů a počet přenocování v hromadných ubytovacích zařízeních. Do našeho kraje v loňském roce zavítalo více návštěvníků, konkrétně 600 106 osob. Co se týče toho složení, tak nám přibyli domácí turisté. Následování zahraničními turisty, konkrétně ze Slovenska, Polska, Ukrajiny nebo Španělska. Významnou druhou pozici v návštěvnosti Olomouckého kraje si drží Němci. Po dvou letech propadu přibylo i hostů z Ruska, kterých bylo nejvíc ze zemí, které s námi nesousedí. Nárůst byl zaznamenán i u návštěvníků z Číny. V tom lázeňství bych asi dokázal vypíchnout, bych vyzvedl vlastně, že se nám zvedl vlastně počet ubytovaných, to znamená, že se nám zvedl vlastně na 12 nocí v lázeňství, je to na Jesenicku po případě vlastně lázně Teplice. Vzestup cestovního ruchu v domácím sektoru přičítá Olomoucké hejtmanství dotacím na jeho podporu z krajské pokladny, propagaci turistických cílů, rozšíření a zkvalitnění nabídky ubytování i služeb, ale také změně bezpečnostní situace ve světě. Hejtmanství pravidelně sleduje také více než 80 turistických cílů a atraktivit. Nejvíce v loňském roce lákali výstavy v rámci výstaviště Flora. Dále mezi takové top 10 nejnavštěvovanější místa patří i zoologická zahrada na Svatém Kopečku a Aquapark. Velice zajímavé pro návštěvníky jsou také hrady, konkrétně Helštín, Bouzov a Štenberg. Co do hrubého počtu návštěvníků patří za minulý rok v České republice Olomouckému kraji 11. místo, nejvíc mělo hlavní město Praha. V průměrném počtu přenocování 3,22 nocí je Olomoucký kraj v celorepublikovém pořadí třetí. Veškeré novinky, co se týče oblasti cestovního ruchu, co se týče novinek, jak v Jeseníkách, tak na Střední Moravě, najdou zájemci na webových stránkách turistického informačního portálu Olomouckého kraje. Jedním z trumfů Olomouckého kraje v cestovním ruchu na Jesenicku je i lázeňství. Pojďme se podívat, co nového připravili v tamních prysnicových lázních, nejstarším vodoléčebném ústavu na světě. Unikátní procedury jejich zakladatele jsou zapsány na seznamu nemateriálních statků tradiční lidové kultury České republiky. Letos tady vstoupili do už 170. sezóny. Na úvod nechyběl ani slavnostní příjezd párního vlaku. Další programy pro širokou veřejnost budou následovat. Čeká nás velká akce a to bude závod míru kterou se nemenuje závod míru, jmenuje se Grand Prix Priznit Spa. Od 1. do 4. června hostí jeseníky nejlepší světové ceny cyklisty do 23 let. A čtvrtá etapa, ta etapa královská, bude zde v začínat před prezidentovým sanatoriem a končí také tady u nás. Závody jsou součástí světového poháru a Olomoucký kraj je podpořil částkou 250 tisíc korun. Já myslím, že ta spolupráce a hlavně opravdu ta priorita Olomouckého kraje, která směřuje do lázenství a cestovního ruchu, jde opravdu vidět v konkrétních rocích. Musím to velice kvitovat. Připraven je i Lázenský den dětí, Mezinárodní festival dechových hudeb, pak třeba série promenádních koncertů nebo letní kino. Lidé na Pleznici a venku budou moc snímat a vidět krásné filmy, především české filmy. V přírodě bude mít velký turnaj v biatlonu, velký turnaj v disgolfu a Lázenské koloběžkování. Takže celá sezona bude plná programu pro veřejnost. Změny čekají prostor před vlajkovou lodí lázní domem Prisnic v návaznosti na už realizovanou revitalizaci zeleně v okolí. parkoviště, které vidíme, tak zmizí a bude doprovázeno krásnými sadovými výsadbami auta, budou právě za budovou Prysnic na nově vybudovaných parkovištích u Zloňska. Jedna z nejpůsobivějších staveb pěsenicka z roku 1910 od uznávaného architekta Leopolda Bauera původem z Krnova se může od letoška pochlubit historickým výtahem. To sanatorium bylo zvláštní tím, že zde byly použity takové prvky, jako je právě výtah, v té době nevýdaný a centrální vysavač. Centrální vysavač nám dlouhodobě zůstal, výtah časem zmizel a my jsme ji obnovili a v podstatě už měsíc jej můžou klienti přímo v hale sanatoria Preznic používat. A to je pro tentokrát všechno, mějte se hezky a příště zase někde v Olomouckém kraji na